Krásný den vám přeje Petr Ulrich, investor a trader z investičního klubu na ulrichinvest.com, kde najdete prémiový obsah, instantní zprávy o všech mých obchodech, klubový chat a další benefity. Májový div dividend, protože zítra máme 1. května lásky čas, bych rád pojel tak, že vlastně se budu věnovat jenom těm nejvýznamnějším změnám v portfoliu, jenom tam, kde se něco opravdu událo. Jinak bych odkázal vlastně k tomu minulému divu dividend, kde všechny detaily byly zmíněny. Máme tady především Medical Properties Trust, což je prostě velká pecka v tom portfoliu, velký obr, který se tam podivně potácí. Nicméně tady nám byla potvrzena vlastně dividenda kvartální, tudíž takovéto drama, jestli bude vyplacená nebo nebude vyplacená, se rozluštilo, rozřešilo a společnost teda přišla s vyhlášením této dividendy. Pochopitelně ta cena reagovala poměrně hezkým růstem, což nutně nemusí znamenat, že to bude trvat. Myslím si, že Medical Properties Trust, stejně jako všechny REITy, mají ještě ty těžké časy před sebou, ať už je to rok 24 nebo možná i 25, takže bych tam nutně nejásal, ale ty trhy jsou aktuálně tak, že vlastně hrajeme o každý den, hrajeme o každý měsíc a prostě tato dividenda vyplacena byla a my uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet dál. Potom bych se rád tady zmínil o Norsk Hydro, kde fakticky jsme došli do docela pěkného kapitálového růstu, jak se tady můžeme podívat. A i když výsledky společnosti podle posledních kvartálních výsledků nejsou extra zářivý, tak tam pořád pro mě zůstává velká perspektiva toho oboru, to znamená toho ekologického hliníku a mám pocit, že i technicky ta cena má otevřený ten prostor směrem nahoru. Pax, neboli Patria Investments, je vlastně můj nový nákup. Ti, kteří jsou v investičním klubu, tak vědí více detailů i obchodních detailů. A tady bych jenom pro YouTube zmínil, že se jedná o firmu Patria Investments, že to je společnost, která investuje do regionu Latinské Ameriky, že vyplácí velmi pěknou dividendu. Já osobně tu firmu sleduju poměrně dlouho, asi 2 roky, a teď jsem se prostě z určitých důvodů odhodlal k nákupu a je to teda nový přírůstek. Velké drama se odehrálo okolo Petrobrasu. Petrobras je vlastně, nám krásně ukazuje, jak ta ekonomika je politická. Tam se do sebe vlastně dostal levicový prezident Lula, prezident Brazílie, a CEO Petrobrasu, kde tam byl velký tlak ze strany státu, což je vlastně 50% vlastník Petrobrasu, na to, aby nebyla vyplacená speciální dividenda za rok 2023, což se tedy nestalo, a akcionáři poslali cenu té akcie dolů. Teďka Petrobras, ať už je to z důvodu toho, že si trošku kupuje investory, anebo z toho důvodu, že Lula, tedy prezident, uznal, že jako akcionář dostane na dividendách obrovskou částku a že to bude velmi příjemný pro státní rozpočet. Každopádně valná hromada, která se konala před několika dny, rozhodla, že speciální dividenda za rok 2023 vyplacená bude, a to jako částečně řádná dividenda a částečně speciální dividenda. A pro vlastně ADRka to bude vyplácený na konci května a na konci června. V tom ADR režimu to tedy znamená, že obdržíme něco přes dolar, myslím asi $1.10, což mě připadne poměrně hodně. A navíc máme na cestě ještě řádnou dividendu a to všechno vlastně pokrývá minulost. To znamená, jsou to výplaty dividend za rok 2023 a rok 2024 máme před sebou. To znamená, ti, kteří drží Petrobras, mohou být spokojeni. Další peckou v portfoliu aktuálně je Subfinance,
kde dochází vlastně k výplatě dividendy za několik dní. Teď se konala valná hromada, která tu dividendu odsouhlasila a je to nejvyšší dividenda, kterou zatím Subfinance vyplatil. Je to teda dividenda přes 60 korun na jednu akci. To znamená, i tam je to docela velká výplata na to, že to je jediná výplata v jediném měsíci. A opět ti, kteří Subfinance drží, tak můžou být spokojení. Cena Subfinance reagovala velkým růstem a potom zase návratem do těch svých obvyklých úrovní. Rád bych ještě komentoval Sibany Stillwater, který poměrně dost vystřelilo spolu s cenou zlata, což je pochopitelný, ty kovy a jejich těžaři si jsou takhle provázaný a vidíme, že vlastně technicky je to velmi, velmi pěkný nárůst v posledním období. Nicméně u téhleté společnosti mi zarazila v minulém týdnu zpráva, že vlastně bude ředit akcie, což se mi nelíbí, ale nic s tím neudělám. Oni vlastně vydali dluhopisy, které budou konvertovat na akcie a tím vlastně budou ředit jejich hodnotu. Ale je to velmi dobrý příklad toho, jak si v poslední době právě výrobci, producenti a zpracovatelé pomáhají. To znamená, vydávají dluhopisy nebo si přetisknou akcie nebo odprodají nějaký majetek nebo odprodají nějaká aktiva v nějaké firmě, protože ne všichni můžou těžit z marketingu umělé inteligence, ne všichni fungují v oboru technologií a tudíž ty kluci, co se zamažou, ty kluci v těch montérkách, musí prostě nějakým způsobem si zvládat tu velmi podivnou a velmi schizofrenní ekonomickou dobu po svým a to je vlastně tenhle ten způsob. Takže já to osobně Sibany Stillwater nezazlívám a jsem rád, že tu akci držím. No a tenhle ten krátký přehled bych chtěl zakončit zmínkou o firmě Somero, která mně připadne, že to byl dobrý nákup, že ten vlastně kapitálový růst, který tady vidíme, je velice slušný a že nás tady vlastně za chvíli, to znamená v květnu, čeká pěkná dividenda. Ve veřejném divu dividend si procházíme základní přehled portfolia. Kompletní informace o všech držených akcích, včetně konkrétních obchodních strategií, mají k dispozici členové investičního klubu na ulrichinvest.com, kam se můžete snadno připojit třeba jen na měsíční zkoušku. Odkaz nechávám v popisu videa.